Krásné dobré dopoledne. Nádherné dobré dopoledne vám všem, kdo posloucháte Dvojku a Český rozhlas. Takhle vám tleská naprosto nabité Studio 1 na Pražských Vinohradech. Dobré dopoledne. V přímém přenosu začíná Tobogan a u mikrofonu, tak jako každou sobotu, Aleš Cibulka. Dobré dopoledne. Krásné dobré dopoledne, děkujeme. Děkujeme a já jenom na vysvětlenou, vy, kdo jste to ještě nebyli, abyste věděli, co to mám na krku. Já jsem ještě před vysíláním tady od Petra a od Romana. Pánové, ukažte se, ať všichni na vás vidí. Ano, to jsou oni. To je, i když se objeví kamarádi, pravidelní hosté, tak já vím, že je takzvaný řádový den a že dostanu nějaký řád. Já jsem dostat řád téhleté nádherné dřevěné cibulky, kterou mám na krku. Je z nádherného dřeva. Co to je to dřevo? Švestka, to je švestka, prosím vás. Zdravíme i paní Švestkovou, ech švestka. A na té švestce je nádherná vyřezaná sedmistovka. Abych vysvětlil, milí posluchači, milí diváci, dneska se tady společně se mnou vidíte a slyšíte po sedmisté. Tak moc děkuju. Děkuju vám moc. A já jsem si říkal, že by to chtělo nějaký hezký dárek, abych se odměnil. Tak jsem se odměnil. Dámy a pánové, přichází pan Josef Dvořák. Pepičku, krásné dobré dopoledne. Josef Dvořák přibíhá. Naprosto nadšen jsem k vám. Pepičku, tady je mikrofon. Dobrý den, dámy a pánové, dobrý den, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Ahoj, Pepe. Ahoj. Ahoj. Já vám musím prozradit jedno, hele, Pepa se nadechoval, tak jsem toho využil. Pepíček bude mít... To měla maminka tohle, co maminka mluvila v jednom kuse a my jsme doma číhali, když se nadejchne. Ona nedejchala, vůbec nedejchala. Ona se naučila, jako trumpetisti to mají, když držejí dlouhý tón, tak přidechujou nosem, že? A naše maminka mluvila a my seděli kolem stolu a koukali na ní. Kolikrát nedošlo ani na jídlo, povídej. Pepíčku, doved by ses jako zhluboka nadechnout? Dlouze. To je naplno. Zkus. Zatímco se nadechuji, tak vám ještě rychle řeknu, že je tady, protože bude mít své 80. narozeniny. Prosím vás, příští týden Pepa Dvořák bude mít 80. Pepičku, děkuji, už můžeš vydechnout. Děkuju. A protože vím, že Pepa je opravdu v tomhle nádherný cirkusová kobyla. On je opravdu, kdybyste ho viděli, hřebec připravený ke startu v zákulisí. Pepičku, první odměna, a ty budeš těch dárků dneska mít samozřejmě mnohem víc. Ta první odměna, podívej se, vyprodaná S1, jak my říkáme. Všechny tyhle ty dámy, všichni tyhle pánové, ty jsou teď tví. Užij si je. Dámy a pánové, děkuju. Já vám řeknu, že když se blížila ta 80, tak jsem přemýšlel, jak z toho vycouvat, jak z toho vyklouznout, jak nebejt na očích, jak neslavit, jo. Ale protože těch nabídek a těch pozvání se vršilo, bylo, tak jsem najednou přišel, jsem to vyhodnotil a řekl jsem, hele člověče, ono zdrhat předtím, to by byla větší makačka, než to projít, teda. Takže z toho, jednak z toho důvodu jsem tady a jednak protože bez vás, bez diváků, ale opravdu to není lichocení, my bychom byli namydlený. A my vás potřebujeme, proto jsem tady zase já. Dámy a pánové, milí posluchači, milí diváci, pan Josef Dvořák. Pepičku, sedni si kam chceš, protože ty dneska můžeš naprosto všechno. Ty totiž netušíš, co se chystá, proč jedna ze šaten byla zavřená, proč byla na chvilku zavřená i kavárna, kde už se připravovali další gratulanti a tak dál a tak dál. Ty prostě v tuhle chvíli netušíš téměř nic. No já jsem, netuším teda, ale protože mám dárky rád, tak jsem si vzal to větší auto. A přemýšlel jsem, jestli mám za to dát ještě vozejk, teda, ale jsem si říkal, no tak když tak pojedu na dvakrát, no ale já mám dárky rád, to je nádhera. Počkej, vozejk, velký auto a víš, že možná jo, protože teď přijdou gratulanty, já ti tady vytvořím vlastně takový harem dam, které ti přijdou blahopřát. Ty ses na mě podíval vyděšeně, ale máš se na co těšit. Neboj se, já je všechny odsouhlasila, jsou prověřené a máš je schválené. Jo? Teď, kdyby to nebylo do rozhlasu, řeknu, no, tak to nebude nic moc. Když to já už takhle dopředu vybrala, ale já
Ona má laskavou ruku, ano. Ona ví, co mě dělá radost a proto to, podle toho ten výběr určitě udělala. Jo, ne, je fakt, že to antré teď těm hostům, kteří přijdou, si udělal krásné. Já doufám, že jsem ještě přesto všechno, co si o nich řekl, dostanu. Dámy a pánové, budou chodit postupně. Posaď se, prosím tě, bude ti 80 v pondělí, ty jsi úplně, ty jsi jak... No, to začínám cítit. Tak tady já to... Ano, Pepíček svým vodnickým krokem odešel k sesli. Dámy a pánové, a jednotlivé dámy vám samozřejmě otajní a prozradí, proč jsou tady právě oni. Je mi velkou ctí, že právě teď přichází paní Hana Talpová. Krásné dobré dopoledne. Herečka, muzikálová hvězda. Hele, a taky přibíhá, ty jsi to tady dneska nastartoval. Hanička v krásné růžové halence. Vítej v toboganu, krásné dobré dopoledne. Objímání a líbání s Pepou Dvořákem. Aničko, tady je mikrofon a dobrý je to den. Na tobě, prosím tě, co ty a Pepa Dvořák, prozrazuj. I drby mě zajímají, všechno. Kdy to bylo všecko? Bylo to, ale to nebudu říkat kdy, protože to už by... Ačkoliv je ti 80, mě je 84, no to, je, to už můžu říct, to už můžu říct. Bylo to dávno. Jo, počkej, a ono to opravdu bylo? Bylo. Bylo, no ne, počkej, jako kamara. Ty už zase myslíš, já nevím na co. My jsme kamarádi, letoucí kamarádi a tak jsme hráli a ještě jsem měla to obrovský štěstí, že Josefek byl tak strašně hodnej a dovolil mi s ním hrát v Semaforu, taneční hodiny pro starší a pokročilé, nádherný tvoje představení a potom v Karlíně divotvorný hrnec Čochtana. No ale jaký dovolil je... lidi, to je hvězda. A my jsme potřebovali do toho malinkatýho divadla hvězdu. A kdybyste viděli, jak ona vyváděla při zkouškách. Bacha na to, k tomu se dneska nehrne, k tomu se nepřiznává, že ho režíroval Sokolovský. A i pan režisér od ní dostával takový kapky, že nevěděl, jestli obsadil dobře nebo špatně. Protože Haničce, když se něco nelíbilo, tak se zvedla a dala se směrem ke dveřím a otočila se jenom říkal Sokolovskýmu, tak si to režírujte sám. Ale za to já ji miluju. Já miluju lidi, kteří si prosadějí svůj názor. To je bezvadný. Ne, já jsem čekala, když to vytáhneš, tohleto. Protože mě bylo divný, že jsem jednou takhle, když člověk tak chodil po těch dabincích a různých stůj, tak všichni nazdar režisérko, nazdar a takhle jako. A já jsem nevěděla vůbec, oni si to vymysleli, samozřejmě. Že to. Ale je fakt, že to asi není, je fakt, že to asi není pravda, to já na tom netrvám. Já netrvám na tom, že to, co vám tady budu říkat, je pravda. Pravda někdy bývá strašně šedivá a nudná k něčemu. Musíte jí pomoct, tý pravdě. Musíte jí trošičku nějak... To se furt se to hárá mezi sou. To není pravda, to je pravda, to není pravda. Musí to být zajímavý. Musí to být skvělý vám. Musí zářit oči při tom vyprávění. Jestli je to pravda, no nazar. Jestli... A tak se pojďme domluvit, že dneska nebudem říkat vůbec pravdu. Furt v televizi, když vidíte ty politiky, říká... Ona to zase tak velká změna nebude teda. No. Aničko, ale ty jsi před chvílí zařídila věc, kterou já jsem nikdy v životě nezažil. Ty jsi přišla, začala si hovořit a opravdu s Pepíčkem se známe dlouhá léta, ale já jsem to počítal, Pepa vydržel v kuse 13 vteřin sedět a mlčet. To jsem nikdy v životě nezažil. Jako, Pepíčku, to ti muselo být na omdlení v tu chvíli, nebo já nevím, ale bylo to krásný. A co jsem s ním dělala? Nic, ty si hovořila, víš, ale jakože jsme ho takhle sklidnili. Dámy a pánové, jsem moc rád, že do dnešního toboganu dorazila paní Hana Talpová. Haničko, posaď se u nás. Posaď se u nás. Vyber si, no jestli... Ano, hned vedle Pepíčka harem se hromadí, přichází další dáma a já jsem moc rád, že do toboganu opět zavítala moje další láska, paní Iva Hitnerová. Krásné dobré dopoledne, Ivuško. Vítej opět tady u nás v přímém přenosu toboganu, Iva Hitnerová. Ivuško, krásné dobré dopoledne. Dobré vítej. Dopoledne, dobrý den. Než se tě zeptám, Ivuška opět krásná, slušivá a na krku má přívěsek a na ní je muž, to je Pepa Dvořák v mládí. Ne, to je dědeček mýho muže, ale vypadá trochu jako Pepa, že? Něco mezi Josefem a Antonínem Dvořákem. Krásné, ano, ale to jsem ti skočil jenom na vysvětlenou pro rozhlasové posluchače. Ty a Pepíček. Ty a Pepíček, to bude stejná otázka pro všechny. Já jsem se s Pepou setkala, to bylo asi tak někdy 93, 94, když
dělal Lucernu a oslovili mě, abych udělala na tu Lucernu kostýmy, tak jsme se seznámili a díky těm kostýmům jsem vlastně dostala i roli Kláskové a ono už to bude skoro 30 let to bude a myslím, že tenkrát vzniklo takové celoživotní přátelství a že pořád trvá, že jo. Že to. A ještě jsem se jenom chtěla vrátit k tomu harému, jak jsi říkal, že to já prověřovala. Aby ano, jako ty ženy, jsi prověřená, máš lustraci. Nejmladší z nás je Markétka Hrubešová a to už je taky docela velká holka. Že to tak. Takže ta, myslím, že vybrala já pečlivě neohrožující věkovou kategorii. A kdybyste viděli těch men, co se škrtala, chudáci holky, no tak jsou doma u rádia. Ale samý dobrý holky. Tak to je dobře. Iva Hitnerová tady u nás v toboganu. No a když už padlo její jméno, další host, Markéta Hrubešová. Markétko, krásné, dobré dopoledne. Nádherné květované šaty. Řítí se za Pepou Dvořákem. Jeden polibek, druhý polibek. Podání ruky Hanice, Ivušce, ahoj. Ahoj, dobrý den, dobré ještě stále dopoledne, dámy a pánové. Jak říkala Ivuška, já takhle neslušně stojím před tebou. Tak já už jsem hodně dospělá, v mém případě hodně dospělá, ale dobře, nebudu rozebírat sebe, protože jsou to narozeniny Pepíčka. A já ti vezmu tu otázku, ty jsi asi chtěl zeptat, co já a Pepíček, víš jo? Tebe zrovna ne, pro tebe jsem zrovna měl jinou, ale dobře, když o tom chceš mluvit, tak fajn, dobře. Dobře, tak já ti to vezmu a hned na to ráda odpovím. Já jsem jakoby služebně vlastně nejmladší tady z dam kolegyň, protože jsme teprve v uvozovkách 13 krásných dlouhých let spolu už vlastně válčíme, taky v uvozovkách velkých. A máme se hrozně rádi, jak s Pepíčkem, tak samozřejmě s Jájenkou, která tamhle nás hned pozoruje všechny a je to náš anděl strážný. A my se máme rádi tolik, že mám pocit, že to je jako hodně vidět nejenom na jevišti, ale i mimo něj. A my třeba máme takovou krásnou jakoby historku, která to ilustruje, že my jsme jeli hrát do Přerova, odehráli jsme představení a pak jsme jeli na hotel. A já jsem jela s Pepou, takže Dvořák, Dvořáková, Hrubešová, dávali jsme takhle občanky na recepci, tam si dělala taková mladá holčina, takové děvčátko. A já ti to napíču, tak ti to napěla. A teďkon teda jeden dvouliškovej, jeden jednoliškovej. A teď se na nás podívala, my tam stáli za tou recepci a říká, a kdo s kým bude spát? Takže takhle my se máme rádi, takže tak. No počkej, neodkládej mikrofon. Jaký byl závěr historky? To mě se... Ty jsi řekla, Antre, jak to dopadlo, kdo po ránu, odkud vylejzal? No, vzhledem k tomu, že to vysíláme předpolednem, tak ti to neřeknu. Vzali si hromadně jednolůžka. Ano, velmi děkuji, dámy a pánové. Markéta Hrubešová tady u nás v toboganu. Markétko, děkuju. A pokračujeme. Dáma, která dneska bude i zpívat a já jsem moc rád, že dorazí vlastně hvězda plzeňského divadla Josefa Kajetána Tyla. Táliemi by si doma mohla dláždit, na některé byla nominovaná, některé získala. Já jsem rád, že je tu Stanislava Topinková-Forstová. Krásné dobré dopoledne. A společně s ní nenápadně Jája Šedá Eminence. Tady Jájinko, ano. Stáňo, krásné Pepo, to je líbačka, ale podívej se, 80. v toboganu, to je cicmačka v přímém rozhlasovém přenosu. Já to chtěl škrtnout. No ne. Já doufám, že je to vidět i na kamerách. No samozřejmě, samozřejmě. Tak Stáňo, co vy dva? Tak já budu asi stejně opakovat, že my dva jsme se setkali v Karlínském divadle 89, 90 byla premiéra Čochtana. Já jsem dělala Kačenku tenkrát a Pepíček dělal vodníka Čochtana úžasným způsobem. A potom jsem měla to štěstí, že si mě vybral jako Kačenku do svého divadla a od té doby s ním tu Kačenku dělám. No. Udělám si culík, jak mám jednoho kamaráda, který se zabývá jakoby... jak vypadají ženy okolo něj a prostě jako tak je upravuje. A my jsme se bavili, jak kdo vypadá a že by to chtělo trošku přitáhnout takhle jako za uši a takhle. A on se na nás podíval, si utáhněte culík.
Takže utahuju culík. A jestli si pamatuješ, Pepičku, jednou jsem říkala, jestli by k těm stupenkám ty lidi už teďko v dnešní době neměli dostávat ještě nějaký růžový brýle. A ty si říkal, zatím je to dobrý, až to bude špatný, tak ti řeknu. Tak ti děkuju, zatím snad je to dobrý. Jenom všechny ty dámy jsou důkazem toho, že já jsem vytrvalý v přátelství k ženám. Že to není nahodilý, že to není na jedno odpoledne na 14 dní. Já musím ty, se kterýma hraju, já je musím mít rád. Já kdyby se mi to nepovedlo, tohle, tak si nahrát nemůžu. Protože, a oni musí mít, ten vztah musí být obou strany. A to se tady stalo. To je velikánská klika, protože to, kdyby se nám nestalo, já jsem drzej, já rejpám a ono by to, toho, koho nemáte rád, toho by to našmelo. Říkám, tak si to rej sám. Ale oni s chutí a s radostí jdou do toho, že možná si z nich člověk bude tropit srandu. A to je ono. Vždyť vemte si, že ženská, která si umí sama ze sebe udělat srandu, to je vzácnost. To je poklad. Tady máte 4 poklady. A já to můžu potvrdit. Táňa Topinková-Forstová, Markéta Hrubešová, Iva Hitnerová, Hanička Talpová. No a jeden z těch pokladů, posaďte se u nás. Ano, no jistě, máte tálii, sedněte si. Další, tenhle ten poklad v první řadě, je tady Jája, promiň, ale musím po tobě sahnout, ahoj, tohle je ten poklad. Prosím vás, to, že Pepa vypadá tak, jak vypadá, to, že se ještě hýbe, vypadá krásně, je oblečen, to je jako práce Jáji, tohle to je ta Jája v první řadě. Nenápadně se podívejte, Pepičku, vyznání lásky bude? No, vyznání lásky, já nevím, já tak nerad někde veřejně hovořím na tohle, co... Ne. Pozor, já mám takovou tendenci všecko trošku jako zdrbat, ale tady nemůžu, protože tady opravdu mně se povedla jedna věc. To je, že já, když jsem uviděl ženskou, tak já jsem samozřejmě upřímnej, velice poctivej, já nezahýbám, já si ji hned beru. Ale tak zkouší, nevyjde, no, ale teď jsem, když jsem uviděl Jáju a potkali jsme se a zaláskovali jsme se, má úžasné vlastnosti. Ona třeba přišla s nápadem, říkala, Pepo, když budeme my dva spolu, tobě, protože ona je produkční, odpadnou veškeré starosti s vyřizováním, jestli to ti všechno zařídím, jako třeba peníze, to ti všechno zařídím. Je fakt, že se o ně stará dokonale. Já jsem ještě neviděl vůbec, já vůbec nevím, který prachy platí. Ty jenom choděj na konto a já dostanu jako... Tak to bylo u nás, maminka tatínkovi dala vždycky na cigára, já nekouřím, na pivo nedostanu, tak musím někde něco vyšmelit, ale to není vůbec důležitý. Ona se Pánu Bohu povedla. Ono se to blbě říká před ní. Jo, protože já mám takovou... Já mám strach to říct úplně tak, jak by to zasloužila. Člověče, máme před sebou většina z nás, nebo možná všichni, takovou představu, že to, kdyby bylo takhle, tak by to byla velká paráda. Kdybyste měli vedle sebe parťáka, který rozumí srandě, který rozumí vám, který čas od času chybujete. No to víte, nejsem úplně stoprocentní. Občas se nějaká chyba vloudí. Ona, když jde kolem restaurace, pak to jenom zaplatí. Co jsem tam natropil. Ale to všechno patří k životu. A ona životu propadla. Ona umí žít a nechává žít ty ostatní. A stará se o celý ten náš malinkatej podnik tak, jako by to byli lidi z rodiny. A to jsem na první dobrou odhalil, když jsem jí uviděl. Člověče, pak si ji nevím. No. Tak jsem, teď jsem si chtěl s Jájou dlouze povídat a ty mi takhle zlikviduješ. Jájo, to je hezký, ne? Prosím tě, co teď prožíváš? Jako v tuhleto chvíli, na jednu stranu vyznání a na druhé straně musíš zjistit, hele, má límečky zastrčený, je to dobrý, nevystrkuje břicho, nekecá moc, je to dobrý, přičíst tu pěšinku. Ne, já bych teďko chtěla dát tobě pusu, protože Pepa dostal 4. A ty žádnou, tak aby... Yeah.
Děkuju. Počkej, ale jestli osmdesátník dostal kolik 4 a mě je 45, tak chci 2,5. To je ta druhá. Ano. A tahle byla jen tak pod oko. Já jo, děkujem. Dámy a pánové, já myslím, že ansámbl toho dnešního toboganu, těch dnešních narozenin je tu, ale na začátek. Pepo, on je to opravdu obyčejný kluk. To je Pepa z Kadaně. To je Pepa z Kadaně, který kašle na daně. To je písnička, pozor, to je písnička, kterou já miluju. Pepičku, že bychom začali Pepou z Kadaně. Co ty na to? Puste mě. Puste ho! Tobogan přímý přenos a osmdesátiny dneska slaví Pepa z Kadaně. Prodával jsem na příkopech, prodával jsem oplatky. Úřady mě vykázali, neplatil jsem poplatky. Na úřadě povídali, do stánku se nevrátíš, dokud nám ty podvodníku všechny daně nesplatíš. Já jsem Pepa z Kadaně, vykašlu se na daně, nemůžu si dovolit o prachy se oholit. Já jsem Pepa z Kadaně, vykašlu se na daně, dám je radši Jaruně a ta mě ráda má. Vykašlu se na daně, odjedu do Ratají, ať si mě tam chytají. A já jsem Pepa z Kadaně, vykašlu se na daně, údolí u Sázavy, já tam chajdu mám. Vykašlu se na daně, nemůžu si dovolit o prachy se oholit. A já jsem Pepa z Kadaně, vykašlu se na daně, dám je radši Jaruně, ta mě ráda má, ta mě ráda má, ta mě ráda má, nebo ne, ta mě ráda má, nebo ne. Dámy a pánové, milí diváci, milí posluchači, Pepa z Kadaně, pan Josef Dvořák, který slaví v dnešním toboganu 80. narozeniny. V zákulisí se chystají gratulanti, ale já musím využít téhleté opravdu skvostné sestavy, která je tady na jevišti. Dámy, já bych se vás teď zeptal rád na jednu věc. Teď vás jako, ani ne jako hereček, zpěvaček, ale jako žen. Co je na Pepovi tak úžasného? On už vám vyznal tu lásku, že se s váma úžasně spolupracuje, jinak by s váma nebyl. Co byste nám o Pepičkovi řekli, Haničko? Je něco takového, čím je Pepa opravdu výjimečný? On je to kluk skromnej, Pepa z Kadaně, neřekne nám to. Co Hana Talpová praskne na Josefa Dvořáka v tom nejlepším? No, já bych zase zabrousila teda trošku do té profese, že Pepa je jeden z mála komiků, který má neuvěřitelnou laskavost v tom humoru. Něhu. Já vzpomínám pořád na toho tvýho Čochtana, tak jako si teď zpíval tady toho kluka z Kadaně, tak takhle on zpíval toho Čochtana s tím nádherným textem pana Vercha. To bylo tak Stáňo, to bylo tak fantastické představení. A tohle on má v duši a to se nedá naučit. On je prostě, no a já jsem teďko svý kamarádce jsem říkala, že jsem Dua, že 80. Pepička a že jsem teda jako něco tam s tím vodníkem a tak. A ona říká, prosím tě, ale on už dávno není ten vodník. Z něj se stal strašně krásný chlap. Pepo. Josef Dvořák v rozpacích a podíval se krásně anfasem, aby všechny dámy tady ve studiu měly šanci zhodnotit, že je to hezký chlap. No ne, ale já nevím, co s tímhle vám dělám. Hele, hezký chlap, no to je, přátelé, ale to záleží na to, jakýma očima se na mě kdo kouká. Já to tý dámě nebudu vyvracet. Ano, jsem fešák.
Jsem fešák, ale ne pro každýho. Já jsem ti vyprávil, Aleši, jak si máček dávat bacha na dobrý skutky. To tě čas od času popadne a dej si na to bacha, to se nevyplatí. Já jsem mazal u nás v ulici Žitomírskou nahoru, to je do kopečka, a dostal jsem tenhle ten záchvat. Měl by si jako scout udělat jeden dobrý skutek. Já nevím, co mě to popadlo. A tam šla babka přede mnou s hůlkou, se šmátrala do toho kopečka. A já jsem se k ní přidal, srovnal jsem krok a vzal jsem podpaží, jsem říkal, nevadilo by vám, můžu vám pomoct do toho kopce? A ona se otočila, tak říkala, ježiš, to byste byla hodná, paní. Takže nejenom hezký chlap, ale taky docela hezká bába. Ne, já jsem ještě, jestli můžu teda, jako ta paní režisérka, když dovolíte, tak jenom jsem chtěla ještě doříct, že to, co teď ty dámy vidějí na Popovi v dnešní době, tak on to má v duši. On to má v duši, má to v srdci. Nikdy nezapomenu na ty naše dlouhé jízdy na Moravu, na zájezdy. Co s tebou, to byla pohoda. Já jsem se nikdy v životě na nic tak netěšila, jako na cesty, které nenávidím. S tebou a s Jájou. Můžu do toho vstoupit? To musím totiž, protože... Já jsem bydl na Vinohradech tady a jezdil s námi Karel Efa, Hanička Talpová a já v autáku. A vyjeli jsme od baráku a tam se nedalo nic jiného, než odbočit doprava. A jednosměrky a Karel Efa, který seděl vzadu za Haničkou, říká, Alánku, doprava. A Hanička už to věděla, byla nabroušená, říká, nejde to jinam. Zatočili jsme a za rohem to šlo jenom doleva. A Efa, Alánku, doleva. A Hanička, nejde to jinam. To bylo strašně pěkný, tohle, co já jsem jenom miloval, že nemám v tom, teda milovat, co to kecám. Já jsem jenom litoval, že nemám magnetofon, abych mohl tyhle věci natočit. To je, člověče, taková nádhera, která nám ulítla, no. Ale... Řeči to byly pěkný v tom autě. Ne, já jsem se Karlem hrála takovej dvoják, takže já jsem si měla příšerný zkušenosti a on mě tou nelogičností a tou naivitou životní, jak on měl takový ten, tak mě tak les na nerv, že já jsem to nikdy nevydržela a okamžitě jsem to musela zglosovat. No. To jsem ani nevěděla, že ses tak bavil. Já jsem se těšil na zájezd. Vidíš, co se po letech dozvíš a budeme se dozvídat dál. Iva Hitnerová, Ivuško, co ty prozradíš na Pepu, co ty na něm obdivuješ, co na něm máš ráda? Už je to ten hezký chlap 80. konečně. Mně připadá Pepa taky dost hezký chlap a připadal mi vždycky ne až v 80, ale on se nedá oddělit od toho divadla, protože on nehraje, on to žije. On vlastně na tom divadle a ještě na tom divadle je možná daleko sympatičtější a příjemnější než v civilu, protože on třeba, my jsme jeli na nějakou hrozně dlouhou štreku a Pepa za celou cestu nepromluvil vůbec. On teda tvrdí, že nemohl, protože jsme jeli s Pavlínou Filipovskou, já a Jája a on se nenašel z kulinku, kdyby jsme se nadechli, aby do toho něco řekl, ale on... Ty si myslíš, že to nestačí jako důvod? Ne, je mě hrozně takový žinantní ho takhle chválit, když vedle mě se říká, on je tak výborný. A tak, ne, fakt je dobrý, mám ho hrozně ráda, to bychom se nemohli takových let přátelit a tak. Já, mně připadá tak dobrý, že až na mě já jakolikrát žádlí, to bych vám mohla povídat, že jo, já jo. Já jsem chtěl tím dnešním tobogánem jejich manželství stvrdit, ne rozvrátit. No, Markéta Hrubešová se chopila mikrofonu, tak co by to ještě mělo zaznít, když je to Pepíček užil? Já klidně nechám hovořit ještě, a jenom, dobrý. Já si myslím, a celý život razím heslo, že nejlepší afrodiziakum je dobrý jídlo a dobrý humor. A Pepa teda vařit neumí, ale to druhý toho má požehnaně. Takže chlap, který mě dokáže rozesmát, to má u mě vyhraný vždycky. No, a ty jsi chtěl rušit 80, kdy jinde by ses tohleto dozvěděl, než tady u nás v rozhlasové poště pro tebe. Stáňa Topinková se chopí mikrofonu a ještě než bude za chvíli zpívat, a ještě než přijde další překvapení, co prozradíte vy? Já musím Pepičkovi strašně moc poděkovat za to, jak je tolerantní na jevišti.
že vlastně neskoupe partnera v žádném případě. Umí nádherně improvizovat, ale když zjistí, že tam má proti sobě jako protějšek, který se stydí nebo prostě neumí improvizovat, což jsem já, tak přesně si vzpomenu, jak sedíme jako Čochtan a Káča u té studnice a ze začátku teda jsem byla vždycky taková, jsem si říkala, ježiši, jenom ať Pepa nezabrousí někam jinam, já bych nevěděla, jako jak na to reagovat. Ale když se tak stalo, tak je úžasný v tom, že když vidí rozpaky, tak hned to stočí zpátky a prostě nenechá člověka vycachtat tom. Za to mu strašně moc děkuju. A pak mu děkuju za tu trpělivost právě v těch autácích, když nás vozí jakoby dámské obsazení, tak opravdu on se ten chudák nedostane ke slovu. Ne, proto mám pravdu, Pepičku. Na jevišti, on je nevypovídaný chudinka. Ano, my jedeme do Ostravy a u baráku, když se to schází, u nás, když se to schází, tak já říkám ahoj, ahoj, ahoj. A potom mlčím a v Ostravě říkám, tak jsme tady. Já bych ještě ráda navázala na Táňu o tom kontaktu s Pepou, na Stáňu o tom kontaktu na jevišti, tak já přiznávám, že pro mě těch pár let s Pepou v divadle byla větší škola než Divadelní akademie muzických umění, protože jsem nikdy vlastně do té doby nezažila tenhle způsob divadla, to improvizování, já jsem hrála Kláskou, Pepa Kláska a teď přišel a já mu řeknu, jak je bejvá v textu, kde jsi byl, ty, jak se mu to nadávala, kde jsi se zase coural, ty, něco jako kocoure jeden mrouskavej, ano, už si spám, kocoure mrouskavej a nikdy jsem nevěděla, kde ten Pepa byl, protože pokaždý byl někde jinde, pokaždý byl někde jinde, nevím, koho potkal, potkal jsem Ježka, nes si na zádech jablíčko, on ho asi šel privatizovat, jo, to byla privatizace se s Tomášem Ježkem. A já jsem opravdu rok asi lapala po dechu, protože jsem vůbec nevěděla. A to jsem jako vystudovaná herečka. Byla jsem v divadle SK Neumana v Karlových Varech. A já jsem vůbec nevěděla, co se děje. Ale pak jsem se začala orientovat a nikdy na tohle nezapomenu, protože mi to dalo takovou průpravu, kam se hrabe damu. No ježišmar, ano, to je škola Pepi Dvořáka. Já vím, jenom velmi rychle, že já neznám herce, který by měl větší radost z toho, když se něco na jevišti stane nepředpokládanýho, jo. Pepovi začnou svítit, když někdo něco zapomněl, ale jako v dobrým, to je, a on je úplně šťastný jak dítě a teďkon úplně mu svítějí oči a říká, ještě, a teď začne plácat rukama a je to úplně geniální, protože ten člověk je úplně bezbraný a Pepa je šťastný. Tak... A teď nemůžu nevzpomenout Pavlínu Filipovskou, která měla báječná herečka, holka, kterou Pepa měl nejvyšší cíl zničit, rozplakat, rozesmát a Pavlína třeba 10 minut nevydala slovo a teď už jí tekly slze a už se nadechovala Pepa, jenom něco malinko udělala ta Pavlína zase to a byly to krásný čas. Na to já číhal. Věděl jsem, že stačí už jenom to dobrnkávat, šeptat to do ucha. A ona byla úplně ale vyřízená. A já, která měla zkušenosti s ní, protože pracovala v produkci v krátkém filmu a točila s ní a se Sováčkem, s panem Sovákem dostaveníčka, říkala, dej si na to bacha, Pepo. Dej si na to bacha, já vás pozoruju, co tam děláte, to taky nemusíte dohrát. Taky nemusíte dohrát, protože ona, když se odstřelí, tak se odstřelí naprosto se vším všudy a my jsme končili natáčení. Sováček sám, protože to byl taky jako... To byla radost, kterou... Ano, Škudibík napovídá, já. Takhle je to... Škudibík. Takhle je to u nás doma. Dávejte pozor, my dva a pes. Já nikdy nevím, kdy se mluví na mě. Vem si to. Tak já vstávám, říkám, co? Říkám psovi. Tohle, proto já to miluju, protože s Pepičkem člověk nikdy neví, co se bude dít. Ale tady už padlo slovo o tom vaření, byť to nebyla úplná chvála na Pepovu kuchyni, padla tady výraz rozpaky a já teď pozvu celou delegaci, která dorazí za Josefem Dvořákem a teď tedy opravdu zvážníme, protože v zákulisí je připraven osobně prezident, neboj se, prezident, který...
Já se kolikrát snažím být vtipnej a nic a teď to jde samo. Ale tohle je téma, v kterým se budu cachtat. Hned za malou chvíli přijde, ale já si myslím, že již ta znělka a to antré, které spustíme, prozradí, jaké ocenění za malou chvíli za svoji celoživotní práci dostaneš. Pane prezidente, poprosím o fanfáru. Kuchař je umělec a psycholog a strateg. Dámy a pánové, celou delegací přichází prezident Asociace kuchařů a cukrářů České republiky, pan Miroslav Kubec, s nejvyšším vedením této asociace. A já přicházím v tuhletu chvíli s mikrofonem za vámi. Pojďte sem za námi nahoru, pane prezidente, krásné dobré dopoledne. Prosím vás, jak jste se smáli, tak tohle je ten sympatický prezident, ano. Krásné, dobré dopoledne, pane prezidente. Ještě než budete předávat, kdybyste laskavě představil svou delegaci a co to třímá v ruce. Já miluju kuchaře, pač oni mají na prsu napsaný i tady, paní. Jak se jmenujete? To je pro moderátora idiota ideální. Aspoň já si to budu pamatovat, že? Protože ne každý prezident si pamatuje všecko. Kdo dorazil v této delegaci? Pepičku, sleduji. Tak je tady paní Rejhonová, to je ředitelka učňovského střediska, která vzdělává a vychovává děti do budoucna v kuchařském oboru. A jak jsem se dozvěděl, prosím vás, vždycky, když jdou rozpaky kuchaře Svatopluka, tak se hlásí studenti na kuchaře Číšníka. Potom, když jdou synové a dcery Jakuba Skláře, to se zase hlásí do nový oboru. Ale když jde Pepa a je málo studentů, je to tak? Teď právě potřebujeme, proto jsme tady, aby nám pan Dvořák pomohl s tím, že? Jo? Jistě. Ano? Pak tam máme Přemyslava Doušu. Jeden z našich členů, který už byl v hodně týmech taky a soutěžil a reprezentuje Českou republiku. A poslední s tím krásným dortíkem, já myslím, že se nám povedla i podoba pana Dvořáka, je Tomáš Pop, náš manažer asociace. Je, to je krásný. A pozor, když popíšu ten dort, to je dort ve tvaru kuchařské čepice. Je tam 80, aby to popíšete líp. Na tom dortě sedí Pepa Dvořák, ano? Jo. Já už ten dort držím nějakou dobu. Jo. A není úplně nejlehčí, má zhruba 5 kilo. A to je pro moderátora ideální výzva. Teď si s vámi velmi dlouze povídat, Tomáši. Ježiš tady, a já jsem to neviděl, pojďte se. To dělala Iva Roháčová, což je členka Národního týmu kuchařů a cukrářů, Asociace kuchařů a cukrářů. Je to všechno jedlí, takže i ta čepice, i pan Dvořák je jedlej. Cibule, česnek. Tady je z boku cibulka a česneček, to je jedna, a papričky jsou tady, to je krásný. A pane prezidente, vy přicházíte s vysokým vyznamenáním, co to je? My jsme se rozhodli, panu Dvořákovi, proto je opravdu jako nás hodně v tom roce, kdy se Sváťa začal vysílat, ovlivnil. Já jsem v té době byl chvilku po vyučení, takže jsem to hodně vnímal. Pak jsem se vrátil do hotelu Pub, kde se to natáčelo. My jsme tam dokonce udělali krásnou ceduli na vás vzpomínku, zde vařil svatokuřátko. A za to jsme se rozhodli teda dát vám čestní uznání a k tomu samozřejmě řád zlatý vařečky. Takže... Dámy a pánové, v přímém přenosu toboganu získává z rukou prezidenta Asociace kuchařů a cukrářů České republiky řád zlaté vařečky za celoživotní propagaci českých kuchařů, pan Josef Dvořák. Pepíček přijímá gratulace od nejvyšších státních činitelů, čestné uznání, a nyní přebírá i dort s marcipánovým Josefem Dvořákem. Ano, Josef Dvořák již je členem Síně slámy, nyní již tady i toto ocenění. Milí kuchaři, pane prezidente, klidně se tady pohoďte, posaďte sem. Ono už není kam, ale tak vy jste bladí kluci, všechno, no klidně. Ne, to je moje židle, pane tajemníku, tak. Ale klidně sedněte si, no jistě, pane prezidente, je mi ctí. Jinému prezidentovi bych ji nepůjčil, ale vy si sedněte. Tak. Pepíčku, co ty jsi ožádovaný? Já chci poděkovat, pochopitelně, to je, mi udělalo velikánskou radost. Přátelé, když se odvysílal tenkrát seriál v Rozpaky kuchaře, tak my jsme jezdili po zájezdech a stravujeme se samozřejmě po hospodách, po restauracích. Kamkoliv jsme přijeli, přišel číšník a říkal, dobrý den, pane Dvořáku, zvou vás kuchaři. Máte jim schválit kuchyň. Tak já chodil, že, a podle nálady, buď jsem machroval, jsem říkal, hoši, ty sporáky, abych to přehodil. Ale stávalo se, že jsem po takovýhle návštěvě musel předat řízení taky v autě, protože oni hned se vytáhli sponsorníkama. No a dáme si jednu štamprličku. Já jsem říkal, no ne, jenom jednu. Dáme si dvě a já předám klíče.
Dámy a pánové, držitel řádu Zlaté vařečky za celou životní propagaci českých kuchařů. Pane prezidente, jak se vám sedí na mém místě? Tam ještě nikdy nikdo neseděl. Ale já jsem z toho nervózní, jestli vám tady nezabírám teďko místo. Nervózní prezidenty já mám nejradši, seďte. Dámy a pánové, teď je tady píseň. Stáňo, co dá písničku, co to bude pro Pepíčka, než se přichystá další překvapení? Tak já bych Pepíčkovi chtěla zaspívat píseň nyní z posledního muzikálu, který hrajeme v Plzeňském divadle. Je to americký muzikál Sunset Boulevard a já mám to potěšení tam stvárnit stárnoucí star němých filmů Normu Desmond a ta píseň, no jen si poslechni. Velmi děkujeme. Stanislava Topinková-Fostová, teď tedy jako stárnoucí diva, takže si nemusí stahovat culík, teď nemusí. Může v civilu. Ano, Josef Dvořák slaví 80. tady u nás v Toboganu a má rád. Dát se vést pouhým žik, pohled, vášeň, gest. Dřív mi ležel mnohou, vlastně celý svět, každý ke mně zlet. Pouhým žik, jedním úsměvem má co říct, srdce zlomím všem, zvládám roli na tisíc. Žádná z hvězd nezná víc, co krásných slov dnes potřebuje film, aby vášní vzplál potemnělý sál. Kdo z nich vyzřel náš výraz ve tvářích, jakou sílu měl, nám by záviděl. Proč svět se dál jinam nechal vést, dalším žik smazal vášen gest. Zpátky vrátím čas i nás, hudba pouze zní, scéna bombézní. Přijde zas návrat velkých hvězd, pouhým žik znovu dám se vést. Zástupem, co v temnu rád touží hold divě vzdát. Pouze zní scéna pompézní. Chůra věc, sláva dávných dní, pouhým žik vrátí souznění. Zpátky Norma kráčí k vám. Jsem tady zpátky, svůj krk na to dám, že slávu mou co čas mi zkoušel vzít. Pouhým žik vrátí nám. Dámy a pánové, milí posluchači, milí diváci, živě tady u nás v přímém přenosu Toboganu Stanislava Topinková-Fostová, hvězda muzikálové scény Plzeňského divadla Josefa Kajetána Tyla. Jsou tady i Hana Talpová, Iva Hitnerová, Markéta Hrubešová, prezident Asociace kuchařů a cukrářů České republiky Miroslav Kubec s celou svou delegací. A pozor, právě přicházejí další gratulanti, ale Pepíčku,
vezmi si mikrofon, protože já budu potřebovat tvou pomoc. Přijdou ti gratulovat tři, nemůžu říct ani lidé vlastně, oni to nejsou lidé. Jsou to taky, jako, tím je neurážím, proboha, jako, oni to nejsou lidi. Ale já si s nima nemůžu povídat a oni až budou přibíhat, ani nemůžou nic říkat. Ne, že by byli němí, ale oni celý život promlouvají, ale tvým hlasem. Kdybys byl tak hodný, vyděšený Josef Dvořák, to je stejně hezký jako pode mnou nervózní vyděšenej, prezident. Já vyděšenej. Si to vyděšenej, Pepičku. Vyděšenej. Oni budou přicházet za zvuku své hudby a je na tobě, aby jsi jim propůjčil svůj hlas tak, jako si to dělal dlouhá léta. Můžu tě o to poprosit? Ty už asi tušíš, kdo přijde, jo? Teď se zadíval do zákulisí, jsou pečlivě schovaní. Dámy a pánové, já poprosím o hudbu fanfáru. Dámy a pánové, právě teď přibíhá sem do studia jedna v nadživotní velikosti. Velký dvoumetrový plyšový maxi pestík. Lidi, jak se máte? Nadar. Je, nech Pepiku. Pojďem, prosím tě. Pojďem. Maxi Pespík mezi vámi v publiku. A já jsem rád, že si to užíváte a právě přicházejí v kesném závěsu. Bob a Bobek! Je, to je jak test, to aby člověk viděl, jak to má tady napřečel drun. Já nevím, počkej, pojď blíž. No jo, ahoj. Dámy a pánové, milí posluchači, no, tady ve studiu jedna. Ať nejsou vyděšený. My si stupneme vedle, viď? Bobe! Pepa Dvořák, Bob a Bobek, Maxi Pespík. A to je nádherný. Já si na ně jdu sáhnout. To je, já mám trému, jako když jsem si šahal na Hurvínka. Ale já teď vlastně nevím, jestli může Bob a Bobek, Bobe a Bobku, mohli byste prosím popřát Pepovi Dvořákovi? Pepičku, to si budeš muset popřát sám, no. To je taková zvláštní vlastně situace. Já nevím, který je menší a který je větší, prosím tě. Který je Bob a který je Bobek? Podle mě je Bob. Jo? Tak Bobe, prosím tě, co bys si popřál Pepovi? Já ti přeju, Pepo. Jo, on začal i mluvit sám, jako to se... Ty jsi normálně rozmluvil plyšovou postavičku, Pepičku, ty děláš zázraky. Aby si ty starosti, který jsi měl doteďka, jo? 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 Souhlasí? Jo? Jo? Aby byl vyřešený. Ale v tom je strašný vedro. Sundej si tu hlavu, prosím tě, ty tam musíš být. Bobku, sundej si hlavu. Teda hlavu jako to, co máš na hlavě. No klidně, neboj se. Ano, pej se. Ať vidíte, jak to vypadá, jo. To je on. A mimochodem, pozor, ale my jsme sahli do našich rozhlasových zdrojů. To není jen tak obyčejný Bobek. Nebo ty jsi Bob? Já nevím, já jsem to zapomněl. Který? Bob? Já bych řekl, že Bob. Bob. Bob, no. Prosím vás, to je syn Pepy Melena. No, dej si to radši zase na hlavu. Maxi Psefíku, mohl by si prosím popřát Pepičkovi k narozeninám? To se musíš taky... Ahoj, Pepo. Pepo, ahoj. Kde je Aja? Ty nevíš, Pepíku, ty nevíš, jo? No, to jsi celý ty. On zapomene, kde má svoji nejmilovanější, nejmenší, veď. No, tak já ti něco řeknu. Tohle jste mi neměli dělat, protože já už ty hlasy neumím. A my jsme jednou na vystoupení, ano. Si vymyslel pan režisér, že já začnu v zákulisí a začnu mluvit hlasem Maxi Psafíka a děti budou nadšený a budou řvát a budou tleskat. Já začal mluvit jako Maxi Pes a v divadle bylo ticho, jako, protože říkám, tam někdo uhňá, kdo to je. Takže vy jste perfektní, ale já se budu muset doučit. Jsi dokonalý, Pepičku, jsi dokonalý, ale je to krásný dvě věci. Je hezký, že Maxi Psafík je mnohem větší než ty. To je krásný, on má opravdu 2,5 metru. A teď, jak jsem tě sledoval takhle zblízka, jak jsi mluvil, ty jsi vypadal jako blázen. To je nádherné, to bylo úplně úžasný. Ty jsi se proměnil v toho Maxi Psa. To nejde dělat za studena. To nejde dělat tak, že na to... A že to je jenom technický výkon. Já to vidím jeho očima. Ze mě se normálně stane v tu chvilku čokl. No to samozřejmě nejde jinak. Ještě, že se z tebe nestal v přímém přenosu pravej a nefalšovaný Bobek. Dámy a pánové,
Jak vidíte, oslava pokračuje. Ne, já to vidím, že soutěž si necháme na příště, to už dneska určitě nestihneme, ale nic se neděje, protože Pepičku, já tady mám pro tebe ještě jeden dárek, pardon, takový drobnej za tobogán, protože my, když jsme si povídali minule v blízkých setkáních, Pepa mi prozradil, co je jeho největší zálibou, co dělá úplně nejradši dámy, a to vy netušíte, protože až se to dozvíte, tak ho budete chtít mít doma o to víc. Pepo, vzpomínáš si, co jsi mi prozradil? Tolik dopisů a mailů já jsem od té doby nedostal, protože všichni se ptali, jak to vlastně děláš, jestli na to máš nějakou metodu. Vzpomeneš si na to, co jsi mi řekl? Ne. Přitom to dělám nejradši. Pepa nejradši, já potvrdí, doma drhne vanu. No. Umytá vana, to je jeho dokonalá vizitka. To je můj job, čovače. Ano. Já nesnesu ani skvrnku na vaně. Ano. A jsem úplně posedlej tím a vylezu... A protože vím, že mi je šampónem a houbičkou, tak tady máš celou sadu na mytí vany, jájo, můžeš se cachtat, kdy se ti to zlíbí. Pepičku, to je pro tebe. Děkuju, děkuju. Stáďo, poprosím o závěrečnou písničku dnešního toboganu. A já jsem moc rád, že dneska na 80. Pepi Dvořáka dorazili Hana Talpová. Haničko, děkujeme. Iva Hitnerová, Markéta Hrubešová, Stanislava Topinková-Foštová, prezident Asociace kuchařů a cukrářů České republiky, Miroslav Kubec se svou delegací a vzácné návštěvy Maxi Pespík, Bob a Bobek. Podívejte se samozřejmě na Facebook, na Instagram, tam uvidíte, jak vypadali. No a budeme se tady fotit celé odpoledne, protože víte, tady ve skutečnosti to je krásný. Pepo, závěrečná otázka na tebe. Ta 80. tady ještě není, ta přijde až v pondělí. Nelituješ, že si na tu oslavu kývnul ne, a že jsme ne, si takhle ne, domluvili? Ne. Dámy a pánové, já vám děkuju. Všem vám děkuju. Vám, kteří jste přišli, vám, kteří jste u radiopřijímače a posloucháte nás. Ono to možná bylo kostrbatý, to, co jsme předvedli. A nebo co jsem předváděl já zejména. Ono to možná nebylo úplně uhlazený. Možná, že v tom byly chyby velikánský. Ale nechybila tam upřímnost. V žádným pádě. A za druhý, já totiž moc nemám rád věci, které jsou načesané, udělané a jsou přesné. Já mám rád věci s chybama. Chyba patří k životu. A já vám řeknu, že jsem jich udělal tolik, že si zasloužím delší život. Dámy a pánové, milí posluchači, Pepa z Kadaně, pan Josef Dvořák slaví 80. Pepičko, ať žiješ, hodně zdraví a děkujeme vám všem. Od mikrofonu se loučí a za týden při oslavě 80. Petra Jandy se těší Aleš Cibulka. Mějte se krásně a krásný výkon. Krásný víkend, vám přeji krásný výkon. To bylo opravdu neučesané. Proč jistotu svou ztrácím, když kolem vše tu září? Pryč je pár let, já jsem tu zpět a cítím, jednou za život se vrací, jen ta nejsne mnoha šancí. Po ní sáhnout toužím. Do hlasů ševelení, o tom to je i není, stát v září lamp, což není div, mě baví. Dávné vzpomínky se vrací v čerstvých barvách, že se mi tu vlastně stejné zdá jak dřív. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.